Tak, Bible Římanům 2, nebo aplikace na mobilu, je to jedno, cokoliv, co používáte. A my budeme pokračovat v tom studium Římanům a o čem se bavíme posledních několik týdnů je, jak jsme špatní. Je to něco, co neprobíráme, protože bychom to chtěli probírat nebo se nějak topit ve svým vlastním hříchu, ale Bible o tom mluví. Bible mluví o tom, že jsme hříšní, že jsme špatní a mluví o tom, že jsme horší, než si ve skutečnosti myslíme. A v tom jsme posledních několik týdnů, říkáme tomu čas deprese a popela. A my jsme mluvili o tom, že jak ta kniha Římanům, kterou studujeme, což je dopis apoštola Pavla církvi do Říma, církvi podobné téhle, jak mluví o hříchu, je nejen to, že hřích je, že jsme si vybrali zlo. Není to jenom, že lež, ta se mi líbí, nebo krádeš, to bych možná mohl si něco ukrást. Že hřích není jenom, že jsme si vybrali zlo, ale hřích tkví v tom, že jsme zavrhli dobro. Že nejenom, že jsme si vybrali zlo, ale že jsme zavrhli dobro. Ta první kapitola Římanů pořád mluví, že jsme vyměnili to, co Bůh dává, nebo to, co Bůh je, za něco jiného. Že jsme místo toho, co, kdo je Bůh, tak jsme si stanovili něco vlastního. Že jsme, tam je ten princip výměny. A o tom jsme se bavili. A minule jsme mluvili jsme o všech možných hříších, ve kterých jsme hrozní, a minule jsme mluvili zvlášť o sexuální perverzi. A dneska ta druhá kapitola začíná následovně. Začíná takhle. Jestli jsi tady celou dobu seděl, nebo kdekoliv jinde, a myslel si, že do nějaké míry to není o tobě. Jestli jsi myslel, že ty jsi ten lepší, ty jsi ten morálnější, ty tady s tímhle zrovna nebojuješ, spíš tě napadli ostatní lidi, kteří s tím bojují, kteří jsou horší než ty. Tak zvlášť ty jsi na tom špatně. A dneska to bude dost o lidech v církvi. Že ty si často myslíš, že jsou lepší než ostatní. Ta kapitola začíná takhle. Ty moralisto, ty teďka poslouchej. Ty, který posuzuješ a soudíš druhý, vidíš třísky v očích ostatních, ale trám ve svém oku nevadí, nevidíš, ty teď poslouchej. Ty, který si myslíš, že ostatní potřebují být trochu víc jako ty, který se dívá na lidi skrze prsty, kdyby se řekli, aspoň kdyby ty lidi byli aspoň trochu jako já. Ty, který si nikdy myslíš, že ani boží odpuštění nepotřebuješ, protože jsi přece dobrý člověk. A nebo si možná uvědomuješ, že ho potřebuješ ze všech nejvíc, já si to uvědomuji daleko víc než tady ten člověk. A potom, co Pavel vypíše všechny možný hříchy, že on říká, jsme naplní veškerou nepravosti, ničemnosti, chamtivosti, špatnosti, plní závisti, vraždy, svárosti, zlomyslnosti, jsme donašeči, všechno tada. Tak ta druhá kapitola začíná takhle. Říká, poslouchej ty, který si myslíš, že se ti to nelíká. A dneska budeme trochu skákat skrze ty verše, tak mějte otevřenou Bibli před sebou a sledujte se mnou. Tohle je první verš. Že potom, co vyměne všechny ty hříchy a sexuální perverzi lidí, tak řekne, a teďka proto si bez umluvy člověče ty, kdo soudíš. V čem soudíš druhého, v tom odsuzuješ sám sebe, neboť soudíš, ale sám činíš totéž. A je ten první verš. Zajímavý je, že Pavel neříká, možná děláš totéž, nebo když děláš totéž, ale prostě řekne, ty to děláš stejně tak. Ty to děláš stejně tak. Co to znamená? První věc je tahle. Jestli máte poznámky, tak si to napište. Hřích není jenom, jak vypadáme navenek. Hřích není jenom to, jak vypadáme navenek, ale je to o tom, co máme v srdci. Hřích není jenom, jak vypadáme navenek, že vypadáme jako strašně úžasní lidi, kteří mají všechno vyřešené, všechno dělají dobře, ale hřích je o tom, co máme v srdci. Protože Pavel se obrací k lidem, kteří vypadají úplně super. Vypadají jako super náboženští lidi, lidi takový ten typ lidí, co mají doma celkem uklizeno. No, čili ne, mnozí z nás. Mají posekaný trávník před domem, pěkně se oblíkají, nepijou moc alkohol nebo radši vůbec. Dávají si pozor na to, jak mluví. Dodrží pravidelně věci, jako chodí do kostela třeba každou neděli. Pomáhají slabším, na Facebooku jsou ve skupinách za pravdu a proti skorumpované politice. Ve volbách volí vždycky jenom tu správnou stranu, protože jsou lepší než ty všichni ostatní, kteří volí tu špatnou stranu.
No a to jsou lidi mimo církev a jsou tak lidi, co sedí každou neděli v církvi. Když slyší o těch špatných lidech, tak si hnedka ví, o kom se mluví. Jo, Karel. Ten je hrozný. Některý lidi teďka už napadli ty morální lidi a možná neví, že se mluví o nich. Tyjo. Jo, tam ti jsou, to jsou ty moralisti, já ne. A Pavel jim říká, tak ty jsi bez omluvy stejně tak. Jak to? Protože Bůh se nedívá jenom na to, co děláme rukama, jak vypadáme navenek před lidma. To nestačí. Bůh se dívá na srdce. Bible nám říká, že Bůh se dívá na srdce. Bůh nás vidí daleko hlouběji, než jak nás vidí ostatní lidi. A náboženští moralisti nebo moralisti celkově dělají věci, aby vypadali dobře před ostatními. A to je cíl, aby si ostatní o mně mysleli, že jsem dobrý, náboženský člověk, že to myslím vážně, jen abych nevypadal zle před nima. Ale Bůh vidí člověka trochu jinak. A to vám řeknu, to je strašidelný. Proč? Protože v kostele vedle sebe můžou sedět dva lidi a vypadat úplně stejně. Mít košily na sobě, na čas dokonce přišli oba dva. A jeden z nich je opravdu věřící. A druhý je pořád, Bible říká, synem hněvu, synem satana. Protože posedlí pořád sám sebou a svojí vlastní morálkou a tak, jak on vypadá. A moje otázka na tebe, ještě předtím, než skočím do těch dalších textů, je, jak se identifikovat? Hledáš pořád uznání před ostatníma? Pořád strašně lpíš na tom, jak tě ostatní vidí a nemůžeš úplně vyznat hřích, nemůžeš úplně přiznat něco, protože se bojíš, že by ostatní si o tobě mysleli, že jsi horší, než ve skutečnosti jsi. Že ty jsi ten dobrý a potřebuješ, aby ostatní si o tobě mysleli, že ty jsi ten dobrý. A když to lidi nevidí, když nedostaneš to uznání, které si zasloužíš, nebo když lidi nevidí, že jsi četl tu Biblii, nebo když lidi neuznají, že se, jak se hodně modlíš, tak tě to strašně mrzí a drtí tě to, protože oni neví ve skutečnosti, jak moc jsi dobrý. Poslouchejte tyhle verše. První je z 1. Samuela, kde Izrael hledá krále a přijde tam na takovou farmu a tam je takových pár bratrů a jsou tam takový siláci a pak je tam takový malý zezavý, což je David. První, druhý král David. A Samuel se dívá, no, tady tenhle silák, tady tenhle, jo, tady tenhle možná má, tenhle má maturitu, tenhle má vysokou školu, tenhle takový, ten tady dojí krávy, no, tak co s ním? A Bůh mu řekne, no, to je kontextualizace, tam není. Bůh mu řekne, nehleď na jeho vzhled, ani na jeho velkou výšku, neboť jsem ho zavrhl. Jelikož se nedívám na to se dívá člověk. Vždyť člověk se dívá na to, co má před očima, ale Hospodin se dívá na srdce. Mám přísloví 16.2. Všechny cesty člověka, tohle možná ještě více relevantní, jsou čisté v jeho očích. Neboli my máme tendenci, jak si ospravedlnit cokoliv, co děláme. Já když jsem byl nevěřící a lidi mi řekli, že by byl tady Bůh, který mě bude soudit, tak já jsem řekl fajn, protože jestli Bůh mě doopravdy zná, tak přece ví, proč dělám to, co dělám. Všechny cesty člověka jsou čisté v jeho očích. Hospodin však zkoumá motivy. Jeremiáš 17.10. Já, Hospodin, zkoumám srdce a zkouším ledví, což znamená nitro, mysl, abych každému dal podle jeho cest, podle ovoce jeho činu. Já zkoumám srdce. A o naší modloslužbě, což je uctívání jako jiného než Boha, Žalm 44 říká tohle. Pokud bychom zapomněli na jméno svého Boha, pokud bychom vztáhli dlaně k Bohu cizím, zdali by na to Bůh nepřišel. Jak na to přijde Bůh, že uctíváme někoho jiného než jeho? On přece zná tajnosti srdce. A Pavel se přesouvá na moralisty. Dokonce lidi v církvi říkají, jen protože vypadáš navenek nějak a myslíš si, že jsi lepší než všichni ostatní, tak to tě před Bohem spravedlivým neudělá. Například minule jsme se bavili o té sexuální perverzi a bavili jsme se o homosexualitě a bavili jsme se o tom prostě jak... jsme sexuálně všichni perverzní, no, bylo dobrý. A někteří se možná říkali, já manželku nepodvádím, já se na porno nedívám, já prostě jsem čekal se sexem až před svatbu, nejak tady ti blázni, jo? Což je to tady tak 2 z 50 takový. Já jsem v pohodě. Ale Ježíš, když vykládá tady tohle,
V Matoušovi 5 tak říká tohle, poslouchejte, to je drsný. Slyšeli jste, že bylo řečeno, nescizoložíš, nescizoložíš. Já vám však pravím, že každý, kdo hledí na ženu tak, že po ní zatouží, již s ní cizoložil ve svém srdci. Neboli Bůh se nedívá na to, co uděláš, že jsi něco ukradl v obchodě, ale vidí, že bys chtěl ukradnout. Bůh nevidí, že jsi někomu vyloženě zalhal, ale vidí, že chceš lhát. Bůh nevidí jenom, že jsi cizoložil, ale že chceš cizoložit. A to je docela drsný, jestli Bůh vidí srdce, tak jsme v maléru. Tak jsme v tom až po uši. A tohle kontext těchto veršů. Poslouchejte verš 5 v Římanům 2. Říká, že budu trochu skákat. Verš 5 říká tohle. Svou tvrdostí a nekajícím srdcem si schromažďuješ hněv ke dní hněvu a zjevení spravedlivého Božího soudu. Hej, to taky není verš, který nosíme na tričku na English Campu, že jo? A poslední tři verše, tohle je 14 až 16, říkají tohle. A mluví o pohanech, kteří nejsou věřící, kteří nemají před sebou Biblii, kteří nečtou křesťanskou literaturu, tak o nich říká tohle. Když totiž pohané, kteří nemají zákon, přirozeným způsobem činí to, co zákon požaduje, nebo je tady pohán, nemá Biblii a taky si říká, lež, tyjo, to není úplně nejlepší jako věc. Vražda, když tady můžete jít do hospody a zeptat se Karla, tak Karle, myslíš si, že vražda je špatná věc? Pak ti neřekne, tyjo, tak to jsem nikdy, na tom jsem nikdy nepřemýšlel. To bych neřekl, že vražda je špatná věc. A my řekneme, no, tak nemá Biblii, tak to neví, no. Ne, tak to není, že jo? On ví, že je vražda špatná věc. Protože proč? Ukazují verš 15, že mají dílo zákona napsané ve svých srdcích. Jejich svědomí, že jo? Máme svědomí jako lidi. Bůh nás stvořil nějakým způsobem, že přirozeně víme to, co je dobrý a to, co je špatný. A lidi, kteří neví, že vražda je špatná, oni si myslí, že něco vhodně v nepořádku s nima. Že mají poruchu psychickou. Ukazují, že mají díl zákona napsané ve svých srdcích, jejich svědomí bude svědčit spolu s myšlenkami, jež se navzájem obvinují nebo také obhajují v den, kdy Bůh skrze Ježíše Krista bude podle mého evangelia, poslouchej, soudit, co je skryto v lidech. Soudit, co je skryto v lidech. V moralistech, co je skryto, kteří navenek vypadají úplně úžasně, ale Bůh bude soudit, co je skryto v lidech. Další problém, co Pavel vidí u moralistů a lidí, co to mají všechno vyřešené, je, že říká, když soudíme ostatní lidi, nebo posuzujeme ostatní lidi, tak vyměníme sebe místo Boha. Tak si hrajeme na Boha. Proč? Protože Pavel nemluví tady o lidech, co jsou nějaký trochu morální, ale taky mluví o tom, že oni soudí ostatní lidi, většinou podle sebe. Což je nevyhnutelná část moralismu. Jestli si moralista tak říká, že je nějaký standard a většinou si to ty sám. Jo, kdyby aspoň lidi se chovali tak, jak já. Možná to úplně neřekneš, možná tady nechodíš po ulicích se svým plakátem a říká, tohle je standard nový pro Šumperk. Ale chováš se tak. Kdyby aspoň lidi byli jako já. Nebo v poslední době identita skupiny, kdyby aspoň tahle skupina byla, jak já, by věřili tady tohle v politice, nebo kdyby tady o tomhle se dozvěděli, kdyby byla aspoň jak my, neměli bychom tyhle lidi v politice, bychom byli tolerantní, lepší, pokrokoví. Když soudíme lidi, tak se stavíme do role, která nepatří. Proč? Protože si pleteme to, že my nejsme soudci, ale obžalování. My jako lidi jsme obžalováni před Bohem. To je naše role. Tam tohle říká, Pavel říká, že princip, proč píše tady tyhle kapitoly, je, aby obvinil lidi. Říká v Římanech 3. My jsme obviněni před soudem. On říká, ty, co soudíš další lidi, jsi bez omluvy, protože děláš úplně to samý. Vyměňuješ to, kdo je Bůh, sám za sebe. A další brutální věc, které jsme se dotkli a která souvisí s tím srdcem, je tahle. Bůh bude soudit podle pravdy a bude soudit i věci skryté. Poslouchej to znovu. Bůh bude soudit podle pravdy a bude soudit i věci skryté. Nejstrašnější věc, kterou můžeme slyšet, je tahle. Bůh je spravedlivý. Proč to nezní tak hrozně? Jo, to je fajn, Bůh je spravedlivý, to je super. Je to super, pokud my jsme spravedliví taky. Ale není to moc super, pokud my jsme nespravedliví.
nejstrašnější věc, kterou můžeme slyšet, je, že Bůh je spravedlivý a soudí spravedlivě. Proč? Protože my jsme nespravedliví. A my jsme ti, kteří mají být souzeni. Ups. Nech to na sebe dopadnout. Bůh bude soudit podle pravdy. Všechno, co je skryté, všechno, o čem ostatní neví, všechny tvoje myšlenky, jako kdybyste jim měli teďka promítnout na promítačce, kdyby jsme promítnuli jenom minulý týden, všechno, o čem jsi přemýšlel tady a dali tomu obrázky, tak bys tady nechtěl sedět s náma v téhle místnosti a dívat se na to s náma a Bůh bude takhle soudit celý tvůj život. Podle tvýho svědomí, podle tvýho vlastního soudu, jak ty soudíš ostatní. A to bude stačit. Pavel říká, Bůh skrze Ježíše Krista podle mého evangelia bude soudit, co je skryto v lidech. A verše 2 až 3, v té druhé kapitole, ve které jsme říkali následující, víme, že Boží soud je podle pravdy. My víme, že Boží soud je podle pravdy proti těm, kdo dělají takové věci. Máš za to člověče, který soudíš, nebo který soudíš ty, kdo takové věci dělají, a sám činíš to též, že unikneš Božímu soudu. To je hypotetická otázka, ale odpověď neunikneš. Ten princip té otázky, zbláznil ses natolik, že si myslíš, že unikneš opravdovýmu soudci, který nesoudí jen podle toho, jak lidi vypadají navenek, ale co ve skutečnosti v nich je. Myslíš, že unikneš, neunikneš. Proto si bez omluvy. Tvoje vlastní svědomí bude stačit. Bůh podle pravdy bude soudit to, co je v srdce. Jeho soud přichází. A to, že ještě nepřišel, Bible říká, úplně je známkou trpělivosti, ale zároveň Bible říká, že se schromažďuje jeho hněv nad hříchem. Schromažďuje hněv, který dopadne na lidi, kteří se vybrali, že budou uctívat sebe místo něj. Ten verš 5 říká, svou tvrdostí a nekajícným srdcem si schromažďuješ hněv ke dni hněvu a zjevení spravedlivého Božího soudu. A tohle téma té kapitoly, a to je třeba pochopit to téma. Abychom pochopili následující verše, protože verše 6 až 13 se v církvi strašně komolí. Ty verše 6 až 13 říkají, že jsou dva druhy lidí, poslouchej. On odplatí každému podle jeho skutku. Těm, kteří z vytrvalostí v dobrém skutku hledají slávu, čest a neporušitelnost, dá věčný život, avšak těm, kteří jsou sobečtí a neposlouchají pravdu, nýbrž poslouchají nepravost, odplatí hněvem a zuřivostí. Soužení a úzkost padne na duši každého člověka, jenž působí zlo, předně na Žida, ale i na Řeka, avšak sláva, čest a pokoj připadne každému, kdo činí dobro, předně Židovi a také Řekovi. U Boha není přijímání osob. Ti, kdo bez zákona zhřešili, bez zákona také zahynou, a ti, kdo zhřešili pod zákonem, skrze zákon budou souzeni, neboť u Boha nejsou spravedliví ti, kdo zákon slyší, ale ospravedlnění budou ti, kdo jej plní. A někteří vzali tenhle text, tyhle 7 veršů, vytrhli to z kontextu a znamená to, tak to ve skutečnosti znamená, že jsou dvě skupiny lidí a někde jsou dobří lidi, kteří třeba neznají Boha, ale hodně se snaží být dobří lidi, hodně se snaží žít podle svého svědomí a Bůh je nakonec vezme, ne protože důvěřují jemu, ale protože se chovali dobře a tenhle text nám to potvrzuje. Když plníš zákon a jsi to fakt dobrý, tak nemusíš mít Krista, stačí, když máš dobrý svědomí. Že? Protože ten text vypadá, že to říká. On říká v verši 7, těm, kteří z vytrvalosti v dobrém skutku hledají slávu a čest a neporušitelnost dá věčný život. A zároveň jsme protestanti, že my věříme, že jenom skrze víru člověk může stát před Bohem ospravedlněn. Ne víru sám v sebe, ale víru a důvěru v něj. Tak jak to, že tyhle verše vypadají, že říkají něco jiného? Poslouchej tohle, římskokatolická církev, na svým posledním koncilu, který byl v 60. letech, ve Vatikánu prohlásila tohle. Tohle je ze spisu Lumen Gentium, můžete si to přečíst, v nadpisu o nekřesťanech, o nevěřících. Oni prohlásili tohle. Ba i lidé, kteří ještě nepřijali evangelium, jsou různými způsoby zaměření k Božímu lidu. Patří sem na prvním místě národ, s nímž byla uzavřena smlouva, tam mluví o Židech, jemuž byla dána zaslíbení a z něhož se zrodil Kristus podle těla. Vyvolený národ, tak drahý Bohu kvůli praotcům, vždyť Bůh nelituje, že něco daroval, ani že někoho povolal. Plán spásy se však vztahuje i na ty, kteří uznávají stvořitele. A mezi nimi především na muslimy, kteří prohlašují, že se drží víry Abrahamovi a klaní se jako my Bohu jedinému milosrdnému, který bude v poslední den lidi soudit.
Bůh není daleko ani od těch, kteří hledají neznámého Boha v mlhavých stopách a obrazech. Vždyť všem dává život, dech a všechno a jako spasitel chce, aby všichni lidé byli spaseni. Věčné spásy mohou totiž dosáhnout všichni, kdo bez vlastní viny neznají Kristovo evangelium, jeho církev, avšak s upřímným srdcem hledají Boha a snaží se pod vlivem milosti skutečně plnit jeho vůli, jak ji poznávají z hlasu svědomí. No, a to je výklad těchto veršů, že jo, jejich. Zase trochu, že tyhle verše to říkají. Těm, kteří z vytrvalosti v dobrém skutku hledají slavu a čest, avšak neboť u Boha nejsou spravedlivé ti, kdo zákon slyší, ale ospravedlnění budou ti, kdo je plní. Ale aby jsme tyhle verše pochopili, tak musíme pochopit, proč to Pavel říká. Proč to Pavel říká. Není, aby nám dal naději v něčem jiným, ale aby nám ji zbořil. To je ten důvod, proč to říká. Na 100% budou před Bohem ospravedlněni ty, co zákon plní. To je absolutní pravda. Ale co je za problém? Nikdo zákon neplní. Těm, kdo z vytrvalostí a neporušitelností hledají Boha, tak Bůh dá věčný život absolutně. Ale co je za problém? Nikdo Boha nehledá. Tohle nemá vytvořit naději na ospravedlnění před Bohem mimo Krista. Tohle má zrušit. Kdyby Boha říkal, ti, co jsou dokonalí a přesně dělají všechno, co zákon chce, tak ty budou před Bohem ospravedlnění. Ale co je problém? Že takový nejste. On nedává naději, že můžeme být, ale boří. Abychom si tím byli jistí, Pavel to explicitně řekne, nenechá nás hádat. V 3. kapitole, tohle je Vatikán, tohle říká Římskokatolická církev. Věčné spásy mohou totiž dosáhnout všichni, kdo bez vlastní viny neznají Kristovo evangelium jeho církev, avšak s upřímným srdcem hledají Boha. Tohle je Pavel, 3. kapitola. O kapitolu dál. Vždyť jsme už dříve, 1. kapitola a 2. kapitola, že důvod, proč to psal, obvinili Židy i řekli, že jsou všichni pod mocí hříchu. Všichni pod mocí hříchu, jak je psáno, není spravedlivého, není ani jednoho, není kdo by rozuměl, není kdo by horlivě hledal Boha. Všichni se odchýlili, společně se stali nepotřebnými, není kdo by činil dobro, není ani jeden. Jejich hrdlo je otevřený hrob, svými jazyky mluví lest, pod jejich rty je hadí jed, jejich ústa jsou plná kletby a hořkosti, jejich nohy jsou rychlé, jak pro lidi krve, na jejich cestách je zkáza a trápení, cestu pokoje neznali, není bázně Boží před jejich očima. Víme, že vše, co zákon praví, praví těm, kdo jsou pod zákonem, aby byla umlčena každá ústa, aby se před Bohem stal vinným celý svět. To je důvod, proč ty kapitoly psal. Protože ze skutků zákona nebude před ním ospravedlněn žádný člověk, neboť skrze zákony poznání hříchu. Neboli, jestli naplní zákon dokonale, jo, Bůh tě vezme. Ale problém se zákonem není, aby ti dal, tady máš 10 přikázání, nelži, nekrať, nevraždí a když je dodržíš, tak super, tak tě Bůh přijme. Důvod zákona, proč Bůh dává zákon, je, když ti řekne nelži, aby si uvědomil, že jsi lhář. Skrze zákon nepřichází ospravedlnění, ale poznání hříchu. Protože když ti řeknu nelži, tak najednou, aha, já nemám lhát, tak to, kdyby mi někdo řekl, tak už nebudu lhát. To je jasný. Tak akorát pozná, že nemůžeš nelhat. Skrze zákon pochází poznání hříchu, čili tyhle verše předtím, On odplatí každému podle jeho skutku. Se může stát, tak tady je možná nějaký prostor pro to, abych si zasloužil nebe. Není. Proč? Protože nikdo nemá skutky, aby si zasloužil nebe. Jo, jestli hledáš Boha v neporušitelnosti a vytrvalosti, dostaneš ho. Co je problém? Nikdo nehledá Boha. Čili tohle nevytváří dvě kategorie lidí. Tohle tě ukazuje, do které kategorie patříš. A v tomhle textu, v té 3. kapitole, budeme ještě za pár týdnů. A pointa těhle kapitoly, ano, Bůh soudí podle skutku. Jestli jsi dokonalý, tak ti dá věčný život. Ale problém všech lidí je, že dokonalý nejsou. Že vyměnili Boha za něco jiného. A teďka co s tím? Verš 4. Odpověď je ve verši 4 v té 2. kapitole. Co s tím? Jestli si myslíš, že jsi dobrý, tak nejsi. Obvinili jsme všechny možný hříšníky, ty očividný, o kterých si myslíš, že jsi hříšník. Teďka jsme obvinili všechny moralisty, kteří si myslí, že jsou lepší než ostatní lidi, ale ve skutečnosti Bůh se dívá na srdce, tak co s tím? Verš 4. Pohrdáš bohatstvím jeho dobroty, schovivosti a trpělivosti a nevíš, že Boží dobrota tě vede k pokání.
Neboli Bůh je dokonce bohatý ve své dobrotě. Co znamená? To znamená tohle. Mají fakt hodně. Víc, než si myslíš. A Boží dobrota vytváří jednu věc. Boží trpělivost, schovivost a dobrota vytváří jednu věc. A to je tahle změnu. Bůh je dobrý, ne, že tě má rád takovýho, jaký jsi a takový a nemusíš nic dělat, protože prostě... Ne, Bůh tě má rád, proto chce, aby se změnil. Konkrétně změnu srdce. To je to, co pokání znamená, je lítost nad hříchem a změnu. Odvrácení od hříchu. Nový zákon tomu říká narození se znovu, neboli když uvěříme téhle zprávě o tom, kdo je Bůh a co udělal, uvidíme Krista na kříži, uvidíme, co stojí náš hřích. Na kříži absolutně vidíme to, jak Bůh nás miluje. Že šel, i když jsme byli hříšní, přitom, když jsme byli hříšní, tak šel, umřel za nás a trest padl na ní. Absolutně vidíme, že nás Bůh miluje, ale taky absolutně vidíme hloubku našeho hříchu. Že nic jiného nemohlo zaplatit za to, co jsme udělali, než smrt Boha samotného. A když tohle uvidíme, uvidíme jeho dobrotu a lásku, i přesto, že jsme tak špinaví, sebespravedliví, uvidíme to, že šel a umřel za nás, tak si ho zamilujeme a to bude znamenat, že budeme přestávat milovat sami sebe. To, co zachraňuje, je láska. To, k čemu nás Bůh zachraňuje, je láska. Láska k Bohu a k lidem. To je to, co se mění u křesťana, je, že Bůh nás zachraňuje od lásky k sobě sama, k lásce k němu a dalším lidem. Je největší přikázání, miluj Boha a ostatní jako sám sebe. Moralismus, ta náboženskost je forma spoury. Proč? Protože se pořád dívá na to, jak my vypadáme před ostatníma. Je pořád posedlá sám sebou. Tak oni mě vidí. To, jak já vypadám. Ale evangelium, ta dobrá zpráva křesťanství, nás vede k tomu, aby jsme se přestali dívat na sebe jako na zdroj změny a začali se dívat na Boha. Proč? Protože fundamentální problém lidí nejsou jejich ruce, ale jejich srdce. Není to, jak vypadáme navenek, ale kdo jsme uvnitř. To je náš problém. Není to o tom, co děláme, ale v co věříme a co milujeme. To je náš problém. A moralista je stejný zaprodanec pekla jako Karel někde na Mírově, protože jeho život je pořád o něm. Jak vypadám, jakou já mám kontrolu nad svým životem. A co evangelium dělá, co Bůh dělá, je, že mění naši lásku. Takže naše důvěra, když stojíme před Bohem, není podívej se na všechno, co jsem já udělal. Podívej, já jsem byl ve sboru, já jsem chodil do církve každou neděli, já jsem tady byl. Ne, naše jediná naděje je, že Kristus něco udělal a já důvěřuji mu místo sobě. Že na kříži jsem měl být já, že ten život, kterým Kristus žil, takovým životem jsem měl žít já a nežil ho. Že takovou smrtí, kterou Kristus umřel, tou jsem měl umřít já a on ji umřel za mě. To je naše jediná naděje, že někdo pod Božím hněvem stál na našem místě místo mě. To je jediná moje naděje. Ne já, ale on. A proto jestli církev bude jenom o tom, jak budem, že budeme říkat lidem, co mají dělat, jak mají vypadat navenek, jenom o tomhle. My říkáme lidem, co mají dělat. Protože věříme, že láska mění ruce. Ale zároveň říkáme, proč to mají dělat. A jestli církev bude o tom jenom, co máme dělat, nelži, nekrať, buď na nějaké akci jednou za týden, dělej tohle, tak tady rovnou můžeme zabalit. Protože my se nesnažíme vytvářet skupinu lidí, které navenek trochu vypadá dobře a nakonec soudí ostatní, protože jsou lepší než ostatní, ale my chceme vytvořit skupinu, která má jiný srdce. A že i přesto, že bojuje pořád s věcma, že pořád bojuje s hříchem, tak chce milovat Boha víc než hřích. A to osvobození od našeho moralismu, který je v každém z nás, je to, že to, co nás vede k boji s hříchem, je láska k Bohu, ne k sobě. To, co nás vede k boji s hříchem, já nechci lhát, ne protože chci být ten člověk, o kterým si lidi řeknou, že nelže. Já nechci lhát, protože miluji Boha, který je pravda. To, co nás vede k boji s hříchem, je láska k Bohu, ne k sobě. Pochopení, že problém je s naším srdcem, ne s naším chováním. Neobrácený člověk může klidně vypadat stejně jako obrácený, dokonce líp. A Bůh se dívá na srdce. Stejně jako v manželství. Má manželka přece jenom nechce dobrýho manžela, který přesně ví, co má udělat. Přesně ví, kdy všechny ty manželské povinnosti má plnit a kdy prostě si naplánuje to rande a všechno udělá. Moje manželka chce mít taky manžela, který má rád. Jakýho chceš manžela? Který všechno udělá,
úplně přesně, prostě podle nějaké manželské příručky, manželského zákona, ale který tě nemá rád? No, manžela, který se snaží dělat ty věci, protože tě má rád. Bůh s náma vstupuje do vztahu a mění první naše srdce, že jo? Dává nám nový srdce, abychom si zamilovali ho, a proto všechny ty ruce, co děláme rukama, vycházelo z toho, co máme v srdci. To je ten rozdíl. Tím to zhrnu. Hřích je stav v srdci, ne jak vypadáme zvenku. Boží dobrota nás vede ke změně lásky, místo abychom milovali hřích a sebe, tak milujeme jeho a ostatní lidi. A tyhle pasáže, tyhle první tři kapitoly Římanů, ty mají za cíl nás obvinit. Pavel to říká, tohle cíl. Proč? Protože jsme vinní. Jo, vy církev, to je hrozná, ta církev, oni jenom prostě obvinují lidi, prostě je hrozný obvinovat lidi, jestli lidi nejsou vinní. Je správný obvinovat lidi, jestli jsou vinní. A tyhle texty mají za cíl, abychom ztratili veškerou důvěru a úžas nad sami sebou, který máme, a nabili nový úžas a důvěru nad tím, kdo je Bůh a co udělal. To je ten cíl, abychom ztratili úžas nad sami sebou. Já jsem úplně úžasný člověk. Abychom viděli, že nejsme a že i přesto nás Bůh miluje. A nabili nový úžas, že i takový člověk, jako jsem já, o kterém Bůh ví všechno, co má v srdci, Bůh miluje a umírá za něj. A proto život křesťana, Židům 12, tímhle skončím, s tebou. Říká toho. Říká křesťanům. Proto i my, majíce kolem sebe tak veliký oblak svědků, předtím mluvil lidem, co to s vírou myslí fakt vážně, odložme veškerou zátěž a hřích, snadno nás ovíjející, a z vytrvalosti běžme závod, který je před námi. A říká, s jakým motivem to, Bože, máme běžet? Ten závod, kde odkládáme hřích. Stokujímhle, verš 2. Upřeně hledíce k původci a dokonavateli vaší víry, Ježíši, který pro radost, která byla před ním, podstoupil kříž, pohrdnu v hanbou a sedí po pravici Božího trůnu. Pomyslete na to, který snesl od hříšníků proti sobě takový odpor, abyste neochabovali umdlévajíce ve svých duších. Neboli odpověď evangelia moralistovi je, že přestaň hledět sám na sebe, protože to je znak toho, že pořád nemáš nový srdce, který tě osobozuje od sebe sama. Náš motiv, kde chceme bojovat proti hříchu, je ne, že se díváme na sebe, jak bychom mohli vypadat před ostatníma lidmi, ale že se díváme na Krista a na to, že chceme být jak on. To je náš motiv. Oče, my nemůžeme ani slovama vyjádřit, co znamená to, že jsi umřel a že máš rád takový lidi, jako jsme my. A prosím tě, aby tady tyhle texty sloužily v našich srdcích tomu, co mají sloužit, aby jsme se na jednu stranu cítili vinní a absolutně nedostateční, a na druhou stranu, aby jsme se cítili absolutně milovaní i v naší vině, i v naší špíně. A tak tě prosím, abys nás měnil. Ne protože přijímáš jenom dobrý lidi, ale protože my chceme být jako ty. Chceme mít stejnou lásku, stejnou milost. Chceme žít v pravdě. Nechceme hrát divadlo před tebou, jak jsme úžasní. A chceme se zbavit veškeré naděje na to, jak my jsme úžasní, a nabít novou naději nad tím, jak úžasný jsi ty. Amen.